Bojím. Běžím dovnitř, do areálu. Jo, je tam zabouchnutý v té spodní. Jo, ty seš teď, že? Jo? Mě vidíš? Aha. Dívám se schovat tady to Petra. Chodí se, co chceš, hlavně ho musíme zabít. Jo, a já si jdu pro věci. Takže řekni, až vyběh. Teď když openeš, tak má headku. Můžu? 3, 2, 1, open. Dead. Nice. GG. I tell you, put down gun, you fucking noob. Je to klan? Piči. AHS. Jeden. Jenom jeden. To jedno jsme zabili, on co odpojil. A bude doma si, ne? Furt je dole. Furt čuhá na dveře. Ono to je jakože bugování, ale jakože hlídáš zeď. A je celý čeli černej. Akorát má černou helmu. Pořád je tam? Ano, furt sedí. On tě asi neslyšel líst, tím líp. Já teďka vůbec nevidím ani na vázi. Noha popíčená. Sedí, furt sedí, neustále naklonil se teďkon, kouká na dveře, sedí. Vyšel to spolu tak na dál. Už jsi nahoře? Já už jsem tady. Co nejvíc? Sedí. Jo, tady. Sedí, čumí na dveře pořád, neustále. Je? Kouká na dveře, moment, kouká nahoru, moment. Kouká nahoru, ví o tobě asi nejspíš. Kouká nahoru, míří na schody přímo. Jak na schody? Teďkon kouká se na dveře. On tam běžet, hej? Dveře je dead. Nice. GG man. Dělej jméno. Salty. Salty. Otvírám, Jo, to nebolí. zavírám. Teďka u vás nic nevidím, takže se omlouvám, kdyby vám tam někdo naběh, ale mám fakt mohu. Ty krávo, tak on měl upilovanou brokárnu teda no. A Mosina. Long crunch. Nic, nikoho nevidím. Kudy to mě teda? Dostaneš se k hasičský, ne? No, to bude těžký, ale. A kde to? Tam je furt u ATCčka, jakoby hnedka na začátku, jak tam jsou ty stromečky, tak tam někdy jako to pod tím prvním. No to bych začal šít na hangy a ty by si běžel. On za Nolganu, takže asi běží, co? To mě tak mi dej vidět, počkej. Ty už běžíš? Ne, dělej. Ale zase to. Ale střílí. Já dostal jsem hit. No? Je to z hangu. Sangu? On bleeding. Já vůbec... Dokalhot! Já ho zabiju. Hoši, tak to bude z 5., protože jinak to není možné. Já ho zabiju. Že? Milane. Nebo ne, jdu dolů, jo? Jo, okej, běž. 60kovej? To zůstanu. Piča vyjebaná? Tak mi dal jacketu. Oh my god. Ne, tak ne, dobrý, tak nic. 60kovej.
A teď si tu píču vyjebanou na hatou jdu najít. Vem si ji. To je tmávu. Díky. Ty si spadne, hej. On spadl. To je debil. Ale žije, on to skočil. On spadl. Jestli skočil i tamhle. Oh my god. Je vychcený! Pína. Pína. Je tolik A rovných pína. hráčů. A pína. A pína. A pína. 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 Oh, ze zadu. Za náma. Akáčko. Blow this whistle. A jsou nalevo, tady je. To mi dostal se do nohy, já nevím odkud. To taky ne. Milane, Tom leží. Zvedám se. Já můžu běhat. Máš zlomenou nohu, ne? Nemám. Vidím ho. Je za náma. Já se Za námi. musím obázat. Za Tomem. Jakoby takhle jak stojíš, tak Musím sedíš, se tak je za obázat. tebou. Tak počkej, Milane, hlídáme Toma, jo, teďka. Jo, je nalevo ode mě. Tam úplně vzadu byl někde, já jsem byl úplně mimo Fucking popelnici. cheater, shut up. Что шарап, блядь? Тебя спрашивали, вот. Taky? Jo. Drop your gun! Střelil mě přes zeď. No, ti to říkám, že to prostě není normální. Jo. Tak my to vezmeme za stěnou, ne, Tome? A mám asi na. Tome, počkej, ne, tady ne. Moc běžíš za stan, teda za zeď, Tak ne? to tě uvidí, ale. Jo, tady, aha. Tam přímo v té mezeře, jsou tam dva. Kolik to je? Tome, ty víš, kde jdeš, tak? No, 400. Týpek, bacha! Hej, na stanech je týpek už. Už? Kolik jich tu je? Kde? Viděl jsi ho, Tome, ty jsi ho neviděl tam u té stěny? Ty vole. Pálí, Hoši, tě hitl. Ne. je jich tady víc. Tome, on tam leží, vidíš ho tam. Co to je? Magnumka. Magnumka, oni už oba mířili. Já vím, ale oni koukali úplně nikam jinam. Běhaj, Tak? běží sem. Odkud? Po té louce přímo před náma. Jo, vidím ho. Vidím jednoho týpka, běží Pánové sem. jsou u nás už pomalu. Já nevím, kdo jste? Aha. Tady v rohu, já končí areál. Nahoře, jo. Tam Tome, jde ob ten plot pálit nebo ne? Ne, nevím. Už Myslím, je že ne. pomalinku u nás. On běží jakoby na mě, Tome. Takže ho musíš tutat, hej. Jo. On tam- ví o mě, jo, kouká na mě. my tam nevidíme, jo. Já ani nevím, kluci, kde jste. V rohu. Vy jste tady dole, že jo, ale. Nahoře. Nahoře v rohu, na Tome, on konci. kouká pouze na mě, takže máš šanci ho sundat, víš co? Ty jsi tam na lepší pozici. Kluci jste na tom kopečku, že? Co? Jakoby, na kopečku. Tome? No. Máš ho? Nemám. Přijď po mě. AKčko.
Ne, mi na ty vole. Tak zleva, já nevím. Jo, vy jste až tam, vlevo, tak tam... To jsem hit, to mého. Já taky. No ne, nalevo úplně. My tam nevidíme, prostě odsud. Mám zlomenou nohu, to má. Já nevidím. Já tady ležím, on je tady zazní, hnedka zazní. Kde? Tam, kde seš teďka. Kluci, já se běhnu. Slezu. Slízám. Dáš, máš to nebo ne? Ne, Nemám. nebojím. No, ne, nebojím, já jim jdu pomoct. Já ho nevidím. Protože oni potřebují help, jak chci. Leží. To mě vypadni, běž se obvázat. Kluci, jdu za váma, jo? Jede. To počkej, tomu ho zabil, ne? Byl tam jenom jeden. Nad stanama. Tady ne, to má, jo. No. Ale celkově letiště. A tam nevidím ani nohu. V tom lese, víš, aby odklidí mohli na kluky nějak kosit z lesa. Já nevím, kde jí. A co to bylo, nevíš? Vidím tamhle typka v lesíku, vidíš ho tam? Kde? To je 200, Já nevím, kde je. tam dole, Jo, tam, Ve stromě, ve stromě. kolik to je? 200, 300. A do 200. těla? No. Nebo do hlavy, Ne, hlavu ne, tělo. kam to dopadlo? Vedle. Ne, leží. Lehnu. Nice, ale Ale ne. Jsem ho zabil. Ne. Já vidím jenom jeho vágu. Tak chci mu střelit do bábu, to je jedno. Okay. Když o komu věj. ne vůbec. A vy Jo, ho hej. nemůžete vidět. A bleeding. Nice. Vy ho vidět nemůžete. On bude dead. S takovou. To další musí být dead, hej. Kontroluj, jdu tam. Viděl jsi, kde to dělá? Jo, vím. Dívej se, jo, ještě. Ty tady koukáš. Aha, jo. A jo, jede. A on byl v listech, takže. A jede? Jo. Nice. A pulse. Nevíme. Tak pojď mláme. Lezu. Kdo je za tím placháčem? Tom? Jo? Ne. Já nevím, asi jo. Tome nebo ti jenom hlavu. Tak Tady. jo. Jo, je to to, jinak by nekoukal, vole. Tak víš co, já jsem mu jenom mířil na hlavu a čekal jsem. Ty jsi Ne, tady. SKSku. No, Odkud? tam má. Jak jsme přiběhli? Davide, nebylo to potom, jak se odpojoval. Vy debilové, jestli mě zabil. Ne, David byl tady víc u nás. Tak SKS. Pojď. Jak jdem. Tady někdo odsud to bylo, jakoby. Ty si dívej doleva, jo. Já se koukám dolů. Já jsem docela blbý pocit, že tě někdo sejmul. Ale taky, když jsi mi to Já pohodil. taky, no. Odsud někde to bylo. Jak lezeš nahoru? Ne, koukám se tady po okolí, jestli kde nikdo není. Proběhneme ten aby, lesík. aby mě nehytnul zatím, když polezu. Dobré. Lezu jo, teda. Mhm. Tam je, A. týpek, Jde, týpek. jde. Přímo před náma, tam jak mířím. V lesíku, tak 50 metrů. Jako za stěnou nebo? Ne. V areálu. Jo, tamhle, běží k nám. Běží sem. To jsem já, vole. Tuš. Dej si. Ne? Já jsem už v buku byl. Do piči, jak to není on. Zabij ho. Jeden. Nice. Nice. Ale to bylo SKS. Byl milenec, co tady meleš, hej. To No bylo... protože vy jste řekli, běží k nám, tak jsem si myslel, Počkej, ne, ticho, co má za ganu? SKSko. Kdyby byl přímo někdo za mnou. Dole je čisto. Já myslím, že na tohle se dobrou dost. Akce byla. Ty pičo. Jsem dead. Já taky. Počkej, Unconscious. z lesa zleva. Ale ne, jo, vidím kouř, ale nevidím absolutně toho typka. WTF? Jo, Jsem typek, dead. no. To je tam... To je F, on střílel zabijou ty... Jsem dead. 3-3. Nebo ne? Ty jsi dead na té věži? Ale na jeden náboj. A ten typek, co střelil po vás, tak měl eminu a znělo to jako hakáčko, vole. Já jsem slyšel nějaký tu. Jak kdyby nějaký speed hack na pálení. Ale on, víš co, on byl ve stromě, úplně, já nevím, tak 200 metrů od vás, a najednou se viděl, jak běží a střílí furt, nepřestal. Ty píč. Tak hlavně, že je hezký počasí, kluci, ne? Co myslíte? Ale Hej, nemohl ale- sejmout, kdyby to byl normální člověk, protože já jsem byl úplně vzadu. No však on byl ale úplně v prdeli. Víš, jak je konec Bomba. lesa, víš, jak je konec lesa, když běžíš za maskáčou? Já vím. Tak byl ještě dál.
každý den? Ani ne. Jenom mě hraje v hlavní roli Brad Pitt. Co to bylo? Co? Také... Můj toast? Aha. Ježíš. Omlouvám se. Dead. Já se nejím. Běží zprava, ty debile. To Po kecaj. cestě. Jo, A je tu piči, vy jste kokoti, on fakt běží! Vstane, střívíme. Jde napastřelit. To mi řekneš až teď? Jo. Hello? Pojď Hello? předem je. Protože nejde postřelit. Debile. Hello? What up? To tam až bude nabíjet. Jo. Pojďte, vyběhne vás nejmem ho, ne? Nebo tam kempí. Myslím na vchod. 10 seconds, and my Mosin will kill you. To piči, tak schválně. Mrdečka, ale. Něco shall we have 10 seconds. 10 seconds. Jde, teď. Nic? Jo, jsem unconscious. Já jsem měl zase ten lák. Ale tom jednoho zabil. No, ale víš co, já jsem měl zase ten lák, že tam prostě šel, nestřílel. A najednou jsem byl. Jo, jsem unconscious, ale kryto. To mě nic ale nevidím, nevažu. Jo, jde. Nejsem. Jebno to, dělej, teď Kenko. A já nejsem dead. On jde. Má No já vím. Dobrý, zvedá se, pojď. Yes, díky. Díky, kluci. Kopali, no. Máš tady lahu všechno? Jo. Nastaví ty kokosu. 2, 1. Teď, niga, run. Ty debile, To se lekl, ty kokote. Tam, že Devon má nejlepší cestu, půjdu po Devonovi. Čekaj, já vám to tady chytám, Za ne? náma Ty v kluky. lese nikdo není, hej. Já vám to chytám tady. To ještě neříkej, vole. Yeah. A na stanech. Tome, koukej na stane, já koukám vedle nás. A já jenom běžím. Teď běželi na baštu a dál, podle mě. Nebo tam potkali někoho a chcipnuli. Viděli, že nemají šanci. A teď musím. No ty dobu se sesel. No. Vy jste rychlí, nenechávejte mě tady. Devon, nedělej! Nechávejte. Mosin, dělej! Jako fakt? Jo, zezadu. Ty vole. Máme u nás ve škole takový debil. Já se vždycky na něm otočím s kámošem. Hej, tady nějaký typek s náma! Jo, jdu. What the fuck? Hello. Kill him! Tak jestli budeme mít gunu, tak jo, jinak možná ne. Poutá hitpack, víš co? Ze dvojky vyběh a buď běžel zpátky do dvojky, nebo běžel dál. Tak já jdu mezi jedničkou a Takže já dvojkou. jsem se musel schovat, já jsem tady celkem čouhal. Já jsem mezi jedničkou a dvojkou, víš tak. V jedničce není, to vím. Já jsem mezi dvojkou a trojkou. Tak on v jedně, v těchto dvou bude, ale nevím v jaký teďka. Já si budu držet gunu a poběžu kolem mě, tak ho střelím prostě. Okay. On může cuknout a zastřelit mě, když nepromluvím. Špikuje? Nevím, já jsem něco slyšel. Je ve trojice nebo ve dvojce? Mhm. Takže si mu na dvě. No já jsem u dvojky a neslyšel jsem nic, tak... Počkej, jsou tam dva týpci. Kde? Běží na dvojku. Dva týpci běží na dvojku. Jeden má ganu, jeden bez gany. Jsou ve dvojce dva týpci. Běží k jedničce ten Jo, jeden. je jeden bez gany. Tak to je ten bez gany. A jeden je ve dvojce a jeden je v jedničce teďka. Jak zaběhne ten druhý do jedničky, tak vyběhnu možná, jo? Já jsem u třetího.
Jo, tamhle, ty jsi tam vzadu. Tak jeden je ve dvojce a jeden je v jedničce teďka. Mám zkusit zabít toho s ganou? Můžeš zkusit. Jak poběží na jedničku, víš co? Řekni, až vyběhne, když tak. Jo, běžím to. Počkej, ten ze dvojky, nebo nemyslíš? Mhm. Jo. Ten s tou ganou. Jsem za dvojku. Jo, tak jeden je ve dvojce, bacha tomu, jo? A to je ten s ganou. Tomu já jsem tady mezi, jo, takže. V jedničce je bez. To spíš běž trochu víc k jedničce, aby si viděl na hasičskou. Jo? Chápeš mě? Já jsem mezi druhou a třetí. Aha, tak se, no. Ať tě nepřekvapí Davida, víš co? Tu slyší dveře. Když si budeme ještě jako hodně kecat, tak ne. Jo, lutí, ti řeknu. Vybíhá. Vyběhl z dvojky. Běží do jedničky. Nebo ke mně. Párkrát A co jsem si- ho, hitl jsem ho asi. Ne? Já jsem Nevypadalo to, že by měl bleeding. taky. Je tam na boku, mám zkusit pálit? Zkus, jestli chceš. Ale já nevím, jak se dá pálit ty okýnka, ty vole. Tady na té hasičský, víš jak. Normálně mám Chci pocit. pálit? Jo. Já chci akci, já nechci jenom takhle jakože. Ne, on se schoval, to je píčus. Jo, jsou tam na rohu oba dva. Yes. Ale na tom levém. Na obou. Ne? Jako na obou. Jo, ty jsi tam na tom, už tě vidím. Já vidím jenom v jednom rohu typka s ganou, s KSkem. Tam, kde jsi ty, Tome, tak tam není, on je v tom levém. Se s KSkem, no, ale jenom jeden. Ne, tam jsou oba dva? V hangu vidím jenom jednoho, kluci. Co? Píčej. Já jsem se tam F3. Jo, můžeš, jestli chceš. Počkej. Počkej, já se tam, vidíme F3. No. Ty vole, jo, jsou tam oba, okej. Máš ho? Máš? Se ty, on? Okej, tak vbíhám, Teďka je v tom, pacha běží, já spálím, vedle. Běží k tobě, Tome. Dostal hit, jo, jedet. jeden. Dělej check push. On nás chce nějak vylákat, nebo co? Já nevím, ale bojím se. Jak se mi... Co má za ganu, Tome? Něco dlouhýho. Díky. Asi Mosin nebo něco. Co dělá, hej? Vidíte, já jsem toho druhého, nebo? Jde k nám, Tome. A kurva. Dostal hit. Jsem hodně debilní. Tome, help! Já- Studia! Já vás tam, Tohle, já tam, ten jo. Takže se buguje. Dostal headu, jede. Nice, kluci, a ještě ten jeden. A ten utekl někam za budku, hej. Jo? Bude klíně. Tome, dělej check Nick. No. A neříkej ho nahlas, jenom jestli to je klan nebo ne. Není to tak. Okay. Nabijím, jo, Tome. Jo, už mám asi nemůžu. Ono to spadlo? Ne? Já mám lak a nemůžu... No. To si dělá, Ty ty... vole. Really? Tak já tam běžím, podívám se kde je a... Jo, já taky. Jaký to je, dělejte. To udělali šikovně. Kluci na stránkách Daisy. Teďka tam ty streamy ukazují jenom, které jsou online. Jakože. Já ještě ne. Please wait. A už, teď mi tam hodil. Please wait. Běží na zombík. Tak ho zabíjá, please wait ještě. No já... Mě zmizly itemy z lišty, tak můj To tě tam. najde. A už, jo. O, mě taky zmizne, ha? To je desím ještě. Nevím, prostě to děje. Jako běží ten zombie, ten běží mimo. Čekaj, co ještě mám vyběhnout tady. V té samostatný jste byli, tam nic nebylo zajímavého. Tady mám se na letiště. Aby jim arkánko. Jste teď na letiště? Já nevím, počkat na Milana třeba. Bo já nevím, někde se to musíme pohybovat prostě okolo. Je to jedno. To máme původ. No. Až to přijde. Kde je v kasárně samostatný? Já ne? Dva týpci Nikdo. tam byli. Kecáš? To jsou dva týpci. Jsi si jistý? Jo. Lutili. Jsem za maskáčou. Já jsem tady v křoví. Jak jste byli vy? Tome? Já jsem přes maskačovou vlastně.
Já jsem za maskáčou, jo? Ty vole, všimli si tě, nevíš? Jo. Fakt? Já jsem nechtěl střílet, to bylo... Jo, jeden je za běží maskáčují. Tady jde typek do té pravé kasárny, můžu ho střelit? To jsem já? Jo? To ne? Tome, do té pravé? On je vedle mě. Doprava, do levé. Do levé teďka jde. Můžu ho střelit, nebo? On je u okna. Jo, můžu ho střelit? No. Hit, mám ho, dead. Jednoho jsem sundal. Oba jsme ho sundali asi. Takže jsou oba dead nebo ne? Do toho ve vchodu, nebo? Do webchodu jsem sundal. Aha, tak jsme hitnuli oba? Je to možné, Já jsem do něj střílel. taky Kde je právě. ten další, hej? Další. U mojí kasárny, co to plazí, slyšel jsem trávu. A u jaký, jako u samostatný nebo tam u tý vlevo? U levý, u levý. Proč jste udou, aha. Jo, je tu u okna. Počkej, hej, u levý jakoby zvenku? Jo. Okej. Jakoby na konci, míří do okna. Snižuju fovko a jdu ho svěmout. Počkej, to si teď... Stop. Počkej, kde jsi, to jsem... Hej, kdo odbíhá? On, Hlavně nepal po mně, nebo ne, jo? Kdo vejde, tak střílím, jo? Nebo někam běžel? Já jsem u té levý, jo? Nebo ne? on je upraví, z boku. Běží za ní. Tak jdu běžel tam, za ní. běžím k němu, jo? Mám ho syna. Já už ho tam vidím. Vidíš ho někde, nebo ne? Ne. Počkej, já se přebím, teďka se nedívám. Hoši, tak to byla halu, že jsem si ji všiml. Jo, Já to jedno ale nevidím, hej, mě zmizel. on prostě zaběh. Já tady mám neskutečné lagy na tebe, když se dívám směrem na ní. Já taky, hej. 8 FPS. On se tam odpoje, vidím ho. Jo, tak ho sejmi. Běž. Jdu ven. Běžím směrem. Pálím headshot. Jo, jede. Ty Já dáte s- kozy, ne? Bacha, jde na mě zombies. Já jsem mu říkal, aby zastavil. A další je venku s SKSkem. Ne, s AKčkem, hejka, Ty který... pičo! Já mám plíz, já se odpojím, hej. Já mám taky please wait, Hej, kam. honem dovnitř, jde po mně. Jsem vevnitř. Ty Myš vole, na dveře, myš na dveře. Mířím. Dělej na Běž. mě, Jsem tu. ty mám plíz, vej. Hoši, Otevřel. sorry. Já se tě Já vím, já jsem se nemohl hýbat. Jsem dead. Nevidím. Čo? Jsem dead, on je taky dead. Já jsem se nemohl. Já jsem se Nežiješ? Já jsem žid. Hej, víš co, já jsem se nemohl hýbat, jak jsem se napojil. A Co pak tam? ne. Žiju. Já slyším, jak mě mlátí dva zomboši. Ale já žádného nevidím. Další hit, To vidíš Další. nějakého zomba? další dva hity, Tu žádný zomb není. další dva hity, Jo, tam jsou, vidím. další dva hity. Další dva hity. Oh! To trochu Milana, vole. Ne asi, já nevím kde jsi. Další dva hity. Tak se hejbej. Nemůžu, teď jsem mrtvej. No to asi hovno. To hýbe. Jsme levý. Se ti to hýbe? Je? No. Jo, jak kurva.